Integrovaný regionální operační program pro lepší život v regionech. Obec Kříč leží v Plzeňském kraji zhruba 80 km západně od Prahy. Součástí obce je také malebná osada Lhota. V Kříči žije kolem 200 obyvatel a najdeme v ní školu, školku, zámek, kostel a také malý barokní pivovar. První zmínka o vaření piva v místním pivovaru pochází už z roku 1567. Zdejší pivovarská tradice tu byla obnovena v roce 2015 za pomoci Sdružení Propolis a firmy Pivovar Kříč v čele s Petrem Jakubíčkem a Lenkou Mužíčkovou. My spatřujeme unikátnost našeho projektu v tom, že se vlastně jedná o obnovu památky k původnímu účelu. Spojuje to vlastně zároveň sociální podnikání, to je tedy zaměstnávání lidí s mentálním a fyzickým handicapem, a pak taky nějakou snahou o rozvoj venkovské komunity. Mnoho z nás tady začalo bydlet, založilo rodiny, z toho potom vlastně vychází i ta naše potřeba obnovit tady tu místní školu, která byla otevřena před 3 lety. Pivovar Kříč požádal o dotaci z Integrovaného regionálního operačního programu na rozšíření výroby sociálního podniku. A díky této podpoře mohl pivovar v roce 2017 přijmout 3 handicapované zaměstnance. Ti se nyní starají například o stáčení piva do sudů, etiketování, lahvování a kompletování lahví do přepravek. Minulý týden jsem dopouštěl, vypouštěl a myl sudy, jinak tady jsem přes práce na zahradě. Je to zatím nejlepší práce, co jsem dělal. Objem vařeného piva se po realizaci projektu zvýšil na 2x. Pivovar Kříč má dále v plánu obohatit výrobu osladové limonády, čímž by majitelé chtěli poskytnout zaměstnání dalším handicapovaným osobám. Pokud zavítáte do Kříče, zastavte se na 0,5 litr dobrého piva na tomto neobyčejném místě. Pivovar je iniciátorem obnovy tradičních svátků, jako je masopust nebo pouť. V jeho barokní sladovně vzniklo také originálně pojaté muzeum každodennosti, které hravou formou představuje tradiční život na vesnici.